Totally Spies. Špionky. Lirobijský palác 21.16. Držím tě. Královnou na jeden den. Škola Beverly Hills 11.10. To vám říkám, holky, díky kampani pomocí mého digitálního videa jsem horkou kandidátkou na královnu. Zvolte Clover královnou, přísám, že nebudu lakomou. Paráda, ne? No, skvělé, Clover. No, jo, když se to tak upřímně podá. Nepřekážejte mi, dámy. Clover není nobl. Je to Mandy, kdo je lady. Zvolte Mandy svou královnou. Je! Yeah! Stop se, Clover, snažila ses. Ostatně stejně si neměla žádnou šanci stát se letošní královnou. Zvláštně po tom, co jsem na svou stranu získala kompletní fotbalový tým. Místní nebo univerzitní? Oba. Jak dojemné. Taky si myslím. Takže proč si toho raději i hned nevzdáš, Clover, aby sis tak ušetřila před celou školou ostudu za svou prohru se mnou? Zdá se, že budeš muset udělat pořádnou kampaň, abys Mandy porazil. Co to vykládáš? Mandy dokážu porazit, kdy chci. Poslyš, Clover, všechno jsem slyšel a myslím si, že ti s kampaní můžu pomoct. Jo, dokonce jsem schopen ti naklonit i všechny hlupáky. Je nás víc, než si myslíš, Clover. Díky, ne, díky, šprtoune. Svou kampaň zvládnu sama. Kde se, holky? S kampaní mi musíte pomoct vy. Jestli to má znamenat, že nám Jerry nabízí okružní jízdu, pak jsem ochotná zapomenout na špinavé šatičky. Neradujte se, dámy. Právě jste na cestě k severoafrickému kmeni Lirobiju, kde byl právě proveden neobvyklý pokus o únos jejich královny Tasary. Vypadá to, že to spáchal sousední nepřátelský kmen Keniopiu. Obě dvě země spoluváčí již 20 let. Co myslíš tím neobvyklým pokusem o únos? Jak se zdá, pachatel použil určitý druh antigravitačního přístroje, aby doslova unesl královnu z jejího paláce. Paráda! No myslím, to je hrůza, opravdu hrozné. Právě proto vás posílám ochránit královnu. Nechceme, aby se současný konflikt přenesl na ostatní země v Africe. No prima, ale jak můžu dělat svou kampaň, když budu trčet v Africe? A teď vaše výbava. Dnes dostanete sluneční brýle s vysoce citlivým 6000 infračerveným senzorem. Kompresorový vodní zdroj na přežití v poušti, vysoce citlivý elektromagnetický náramek. Je plný síly, prvít. A nakonec klíče od úplně nového roadvozidu. Úplně nového čeho? Roadvozid, rourovité dopravní vozidlo a tunelář. Bude pro vás připraven, až přijdete do paláce. A neodřít, je čerstvě nalakován. A jak se dostaneme do paláce? Lirobijská poušť 13.05. Ta mapa je naprosto k ničemu. Tady je jenom písek, písek a zase písek.
Raději se musíme dostat do civilizace, protože tohle horko mi úplně vysuší mou pokožku. Potřebuju zábalovou masku! Je to úplně jasné. Tahle země je úplně chudá a já jsem taky chudák. O tom, že se stanu královnou, se mi může jen zdát. Škoda, že si doma nikoho nepověřila, aby tvou kampaň vedl za tebe. To je ono. Co je ono? Arnolde, tady Clover. No, přece tvá nejlepší přítelkyně. Jsem teď mimo město a tak si říkám, jestli ještě tvá nabídka na pomoc kampaní trvá. Ale samozřejmě, Clover. Pomůžeš mi? No to je skvělé. Až naprší a uschne, ty zlá, nevděčná osoba. No tak, Arnolde, já za to nemůžu. Přejedla jsem se suši a proto jsem byla taková. Dobrá, pomůžu ti. Pod jednou podmínkou. Cokoliv, Arnolde, jen řekni. Až se vrátíš, musíš být mou přítelkyní úplně celý týden. Co? Co třeba místo toho nějaký parádní oběd? Ani náhodou. Tak jo, platí. Ale jen na jeden den a pouze, když vyhraju. Neměj strach, vyhraješ. Tím jsem si jist. Věci se na očekávání vyjasnily. Je nejvyšší čas zavolat Jerimu a zeptat se ho na aktuální instrukce a vypadnout nebo v téhle pouště. Se můžeme někoho zeptat v támhletom nádherném domě. To není dům, to je palác. Odteď se všechny chovejte co nejvybraněji. Nezapomeňte, že budeme přijaty opravdovou královnou. Vítejte v Lirobí. Jsem královna Tasara a toto je má sestra Makeda. Předpokládám, že vás spravili o pokusu o únos. No jasně, myslím tím. Ovšem, Jerry nám o tom řekl, zní to opravdu hrůzostrašně, vaše výsosti. Obzvláště, když uvážíte, že já a král Kenyopský se máme zúčastnit mírové konference v Ženevě, abychom podepsali mírovou smlouvu. Nejlepší způsob, jak ochránit vaše excelenci, je odvést ji, tím myslím vás, mimo toto sídlo. Ano. Jenže na neštěstí je dnes večer v paláci slavnost a já se jí musím zúčastnit. No, v tom případě musíme vymyslet něco jiného. Omluvte mi, dámy, potřebuji mluvit s princeznou o programu na dnešní večer. Ale jistě. Omluvte mě, výsosti. Ani vám nemohu vyjádřit, jak vděčný je náš národ za vaši ochranu. Děkujeme. Mohla byste nám prosím ukázat, kde došlo k pokusu o únos? No, pokud jde o tuhle zlatou postel, zdá se, že je vše v pořádku. Ovšem vyjma podlahy. Jsou na ní skvrny, ale nechci se vás dotknout, výsosti. Na to místo jsem upadla, když mě Akim chránil před těmi paprsky. Pošlu vzorek Jerrymu na rozbor, a to hned. A teď k té dnešní slavnosti. Přemýšlela jsem o tom, že by jedna z nás byla Tasaru, zatímco ostatní by byly jako sloužící a tak by mohli zmařit pokus o únos. Myslím si, že to je skvělý nápad, Saminko, a samozřejmě královnou budu já. A odteď se stanu opravdovou královnou. No, dvojnicí, to je pravé. Aspoň bych se nestarala, jak se stát svou královnou. Jsem zvědavá, jaká bude má první královská povinnost. A Clover, proč nenecháš Tasaru, aby ti určila, jaké budou tvé povinnosti? Taneční sál Lirobijského paláce 21:32. No, myslela jsem si, že být královnou je především zábava. Tohle je nuda. Máte nějaké přání, výsosti? Ano, zachraňte mne před touhle nudnou přijímací procedurou a naučte mě královsky tancovat. No přece, chci, abyste si se mnou zatančili. No, velmi zábavné, královno. Víte přece, že vaší povinností je královská přijímací procedura. Ale vy mě musíte naučit tančit. Nařizuji vám to. Makedo, už je to lepší. Asi na mě zapůsobilo celé to večerní rozrušení. Možná by si směla jít lehnout. Ano, jistě. To bylo nervy drásající. Nemějte obavy, výsosti, všechno je na dobré cestě. To by mohly být únosci. Raději to prozkoumáme. Pokryjte se tady, výsosti. Nic nevidím, ale naopak tady něco cítím. Au, no teda, to tedy nebylo to nejlepší místo na dobití mého telefonu. No, alespoň je to jen vyhozená pojistka a ne ti únosci. Stop! Pusťte ji!
Paměť mi není, ale kdybych to samé mohla říct o Clover. Makeda byla také unesená. Šel jsem se na ní podívat, ale ona zmizela. Deja vu. Podíváme se, jestli Jerry ví, co se děje. Dobrý večer, dámy. Jak vypadá vaše mise? No, vypadá skvěle, Jerry. Lirobie je celkem v pohodě. No, kromě toho, že Clover a sestra královny byly uneseny. Proboha. No, nemáte už výsledky toho vzorku, co jsem poslala? Možná by to pomohlo jen. No ano, ten vzorek. Zřejmě jde o magnetický pudr nalezený pouze na mimozemských meteoritech z vesmíru. Meteoritech? To je zvláštní. A mrzuté. Když pomyslím na ubohou Clover, mimozemský prostor nesnáší. V astronomii z něho měla 4. Myslím, že by to mohlo mít souvislost s meteorickým kráterem v severní části Lirobie. Zjistíme to, když se tam vydáme. Kde se Alex? Počkat, a co královna ta Sara? Pojedu s vámi. Musím najít Makedu, nesu za ní zodpovědnost. Já nevím, není to moc bezpečné. No, tady to není bezpečné. To je pravda. Poušť není vůbec špatná, když ji nemusíte křižovat na starém smradlavém velbloudu. Zapomeňte, co jsem řekla! Poušť je jedno, jak ji křižujete! Připravit se k ponoru! Hele, paráda! Někde v Lirobii 23:22. Takhle se zachází s královnou? Tohle není královna, vy hlupáci. Sebrali jste špatnou holku. Okamžitě běžte najít královnu a přiveďte ji. Co uděláme s touhletou? Není nám k ničemu. Pošlete ji na Sibiř. Meteorický kráter 1921. Tady to je. Krajina vypadá úplně jinak. Jestli se tu něco hýbe, měli bychom to objevit pomocí tohohle. Vidím něco tamhle za kráterem. Přichází to odtamtud. Možná ti únosci. Já nic nevidím. Konečně máš tu svou zábalovou masku. Podívejte. To musí být ono. Myslím, že se to přímo nabízí jako úkryt pro bandity. Vypadá to jako ten prach, co jsme našli v tasařině pokoji. Jdeme to prozkoumat. Odvolejte pátrání. Ty bláznivý holky nám přivedou královnu pěkně přímo ke dveřím. Možná jsem se mýlila. Vypadá to, že to nikdo nebyl už 100 let. Jeeek! Clover! Neviděla jsi Makedu? No prima, díky za optání. Ale ne, Makedu jsem neviděla a neviděla jsem nic než vnitřek týhle bendy. Já jsem zde. Makedo, nestalo se ti nic? Ne, ale na neštěstí nemohu říct si to též o vás 4. Co je to? Co se to děje? Byli jste uneseny. Poprvé a naposledy. Ale proč? Jak jinak bych ti mohla zabránit odjet do Ženevy a podepsat tu smlouvu? Víš, jestli válka skončí, nebudu už moci prodávat své antigravitační zbraně generálům do Keniopie. Tomu nerozumím. Proč bys prodávala zbraně nepříteli? To je jednoduché. Mám dohodu. Když Keniopie vyhraje válku, stanu se královnou obou zemí právě teď. Odjíždím do lirobijských válečných továren, abych dala konečný souhlas k dohodě s generály. Kromě toho, měla bys mi předat korunu. A co my? Nemůžeš nás navždy nechat takhle se tu vznášet. Neměj obavy, sestřičko, nebudete se vznášet dlouho. Toto místo za několik minut pěkně vyletí do vzduchu. Tak naschle, holky. No prima, a co budeme dělat teď? Musíme přerušit gravitační pole. No ale jak to provedeme? Jediné přístroje, které máme, jsou tyhle hloupé náramky, které, podotýkám, jsou úplně nevkusný. Alex, ty jsi geniální. Opravdu? No, ano jsem. Jak to, že jsem geniální? Rychle, každá otočte svým náramkem. A-a.
jste ještě někdo odsud? No, no dobrá. Má pokožka je konečně přehydrovaná. Nech těch řečí, Alex. Musíme se okamžitě dostat k té válečné továrně. Je ukryta v Mount Killile. Já vás tam dovedu. Hora Killiera 305. Tamhle je vchod. Přesně jak ta Sara řekla. Makedy dávají dohromady antigravitační zbraně. Podívejte, to je Makeda a generál. Stráže! Nebo tě zastřelím. Zbláznila ses? Polož to. Všechny nás zničíš. Cože? Je to vysoce citlivý vyvolávač zemětřesení, ty blázne. Jo, jo, to opravdu je. Tak to vyzkoušíme, chlapci. Utečte! Musíme je zastavit. Chtějí uprchnout. Kam tak rychle? Výborně, děvče. Na gratulace není čas, Jerry. Musíme hned dopravit Asaru na mírovou konferenci v Ženevě. Škola Beverly Hills 10-12. To jsem tak ráda zase doma. Zdá se to jen mně, nebo to byl ten nejhorší úkol ze všech? Nejhorší úkol? O čem to mluvíš? Jo, jen jsme pomohli ukončit 20letou válku. Cokoliv, jen už nikdy nebýt královnou. Je, podívejte se na to. Myslím, že se Arnold snažil. Clover, ty už jsi zpátky! Studenti, pozor, máme tu výsledky ze soutěže krásy. Letošní královnou není nikdo jiný než Clover. Jo! To není pravda, já prohrála. Clover! To je neuvěřitelné, vyhrála jsem, není to nádhera. Já myslela, že už máš králování po krk. Děláš si legraci? Nemohu se dočkat, až začnu královat. A slibuji, že z vás udělám své sluhy. Vlastně poradce. Gratuluji, Clover. Ale co bys řekla tomu, kdybychom spolu chodili, ha? Povídáme, že si umíš vybrat. No tak to teda pr, Clover. Vzpomínáš, co jsi slíbila? Teď jsi moje holka. Aspoň pro dnešek. No, jo. Clover, Clover! Královna potřebuje krále. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2002.